na konci měsíce s ní jedem na Slovensko na výstavu. Jsme se zbláznili. ale docela to ovlivnilo hodně. Jednak, že tam bude bráška její na výstavě taky. To je jedna věc. Přijede se pravděpodobně za náma podívat sestřička nebo holčička Beatrice, který říkají Naomi. Mm-hmm. Se za náma přijede podívat asi. A hlavně v tu neděli jsou i Jilkšíři, což nebývá zvykem až tak. Mm-hmm. Takže bereme ještě sedačku jednu, Linec. Ta pojede taky, takže já budu. Měl jsem nutkání přihlásit ještě na výstavu Klementínu, ale to je zbytečný. Ona v celku je jako v dobrý kondici, jako jo, to ona. Jo, to ona, že teďka je špinavá, protože na ní furt skáču a furt se tady válej. To byla nějak, to bylo, když byly prťavý, že už no. Byla nějaká hlucička pryč a tak. Jo, no tak, bylo, no, víš co, tak jako po tom porodu, než se srovná, tak to vždycky, že jo, ale. A ty chceš nechat teda to přepustit, že? Já nevím, zatím se to jako neřeší. Dej rok, hele. Nebo no. Tak jako ona vypadá dobře, ale tak už to nevnitř, co? To bych náročný, co se těla. Ale tak to asi, ale teďka měla ten porod úplně v pohodě. Mm. když tady byl Orfeus na návštěvě, neboli manžel, nebo tatínek od štěňátek, tak se k němu měla a obě Doroty nastoupily do auta, k němu mohli s ním odjet. Že jo, Klementino? Pěť. Takže to je láska, opravdu, jo? No. To je krásný. Tak jsem pak vyháněl a Agnesa vystoupila a Klementinu nechtěl pustit od tamtud z auta. Normálně i tělem jako zatracil cestu a nechtěl ho tamtud pustit. Úžasný. Oni pak, když hladíš jednu, tak... No, tak se druhá. Druhá žárlí. Druhá. Maričku, to je babička. Jsem rád, že jste přijeli, že se mají rádi, takhle jsem z toho měl trošku strach. Jo, ale jako hodně holky nejsou konfliktní, akorát když prostě někoho, jako by ze začátku udělali bubu a pak radši to se drží zpátky, když se jim něco nezdá. Ale ono si myslím, že se jí poznají, že opravdu, jo, když se takhle svídáme. No, ale teď taky přijela se grál, když jste pořídili takovou zeleninskou holčičku a... Přijeli na chatu a holky se mohly zbláznit za plotem, tak taky jsme nechali plot a najednou jsem si všimla, jak Rozára mrtvolí ocasem a to, tak jsme přišli v sobě a v pohodě pustili jí do chaty, jo, leželi tam spolu. Ono to nesmí být náhlý, no, jako tenkrát v lese, jak jsme za toho přijeli, jak si je vypustila, šla nám naproti, že jo, tak to nevěděli, která bije, kdo to je. Než se poznali a než jako si to řekli, víš, Baričku? No. Borinko, pojď ke mně, Borinku. Juchu! Dělej ještě chvilku juchu a čkej. Pojď na tebe se sypou. To teda. Až
přijedete za měsíc a půl, tak už budou větší. Já budu doufat, že už se tady mít nebudeš teda. Tady za měsíc. Ale tak takový ty katastrofický sny, jako už mám za sebou, takže jo. No, takže jako dobrý. Musím zašlát. Co ty, Klementino, řešíš? Jo, řeším. No, hlídá někde blondiáka asi. Kde je? Být tak duben. Tohle to teda takovýhle zimy, to je šílené. Jo, jsem brala jaro, no. Teďka čekají příští týden, čekají zuby. Jo, super. No, mám přední nějaký takový uvolněný, takže se budu muset vytáhnout a že snad jako ty ostatní zbrousit a nějaká náhrada, že se tam bude dávat či co. Paradentóza a nevím co všechno. Takže jako... No. Chtěla mě políbit. Agnesa... Netrefila se, nebo trefila se dobře, ale... Vlekla mě do toho, do zubu a ten se uvolnil. Vidíš, ty kvůli těm psům přijdeš i o zuby, no. A ještě se furt usmíval. Hmm. No, když mě říkala cifru, tak jsem se moc neusmíval, teda. Takový jako ty lepší varianta, 16 tisíc. Ta horší, nebo když bych chtěl kvalitnější, tak já nevím, 25-30. Za 6 zubů. A oni jako z toho mají srandu, jako. No, tak ta paradentóza, tak se jako budete léčit na to. No, když se to podaří, tak jako dobrý. Když se to nepodaří, no tak bychom to mohli vytrhat všechno. No. Co tam děláte? Teďka se tam schovává před váma. Babiška je tady. Bastien, to je babička. Babička to je. Tak se pojďte projít dozadu, dopředu, ať se rozhejbete zase. Jedno bahno pomalu už. Se nabumbat.
prejít.